před pár dny jsem dostala dotaz, který je velmi příznačný pro dnešní dobu a ženy v dnešní době. Poslechněte si sami. Chtěla jsem se zeptat, jestli by bylo možné udělat povídací video na téma ženství a kariéra. Začínám si totiž uvědomovat, že v mém světě není něco v pořádku. Pracuju jako store manažerka v obchodech s módou a cítím, že jsem vážně v mužské energii, která, jak jsem si dodnes myslela, je mou přirozeností. Jenže tato energie mě opravdu vyčerpává a já si práci neumím užít. Vše se snažím mít perfektní, zorganizované, naplánované a holky vytrénované a obchod čistý. Jenomže nic z toho zde nefunguje z důvodu toho, že je to opravdu frekventovaný obchod a profesionální servis je zde vyžadován pro zákazníka. Takže na zbylé věci prostě není čas. Vím, že potřebuju vnitřní změnu a velkou transformaci, jelikož mám tento pocit i v mém běžném životě. Kdy potřebuju mít vše pod kontrolou a prostě nejde mi od toho opustit. Nevím, jestli bych raději měla změnit obor a věnovat se podstatně jednodušší a ne manažerské práci, nebo změnit pracovní nasazení, kdy se bojím, že by výsledky potom nebyly tak dobré a nadřízení nebudou spokojení. Další bod je, že mám pocit, že v mém životě něco dokázat, někdo být a že prostě práce například v kanceláři mě prostě nikam neposune a já nebudu nikde specializovaná a tak dále. Budu moc ráda za vaši odpověď. Tak, já děkuji za tuhle otázku, protože, jak už jsem říkala na začátku, je velmi příznačná pro dnešní dobu a opravdu reflektuje hodně z toho tlaku na výkon, ve kterém žijeme a který je všudy přítomný a působí na ženy i na muže, pochopitelně. A pro nás ženy, když jsme hodně v té energii, která je orientovaná na dobré výsledky, perfekcionismus, výkon, tak nás to vyčerpává, vede to k velkému napětí. A vysává to z nás opravdu energii. A co s tím? Jestli by bylo vhodné změnit zaměstnání? Možná. Jo, samozřejmě svět je plný vyhořelých manažerů, kteří přišli na to, že jejich život není o tom, aby perfektně naplňovali svoji práci, ale že chtějí především žít, nebo když už pak mají děti, že chtějí být s těma dětma, že jim záleží na tom kvalitním čase, který ve svém životě prožívají, spíš než na výsledcích, které mohou mít ve své práci. Takže jo, prostě spousta lidí na manažerských postech to nakonec vzdala a udělali si živnost, kde šijou boty nebo dělají nějaký jiný řemeslo, kde často pracují rukama na místo hlavou a tak dále. Je to možnost, ale současně spolu s tím chci říct, že je velmi pravděpodobné, že ten perfekcionismus by se projevil i kdekoliv jinde. Takže i třeba v úplně jednoduché práci je dost pravděpodobné, že ten systém, pokud my jsme na to vyladění, tak si zkrátka vytvoříme stres kdekoliv. Jo? A vlastně ta míra stresu může zůstat zhruba stejná, ať děláme cokoliv. Pochopitelně určité pozice na ten stres jsou jako náročnější, že se po nás vyžaduje víc výkonu, než co je vůbec v našich silách, ale současně je důležité vnímat i tu druhou rovinu, že si ten stres vytváříme sami právě tím, že chceme, aby věci byly perfektní, aby jsme všechno zvládli a je to ten vnitřní návyk. No a jak se teda zbavit toho vnitřního návyku nebo té touhy po dokonalosti, touhy mít věci pod kontrolou a tak dále. A mojí odpovědí na to je tělo. Začít víc vnímat svoje tělo. A to už přišlo, že tady v tom psaní je i zmíněno, tahle energie mě opravdu vyčerpává. Jo? A to vyčerpání je v těle. Já když říkám tělo, já nevím, co bylo slyšet, protože mě na chvilku vypadl internet, tak jenom já jsem říkala, že potřebujeme naslouchat svému tělu, vnímat svoje tělo, naslouchat mu. Mně tam naskakuje i obraz desetidenního výcviku Kortač, který vím, že mnoho absolventů vede k tomu, že přehodnocují svůj život, že přehodnocují svoje životní priority a někteří z nich i přehodnocují svoji práci. Opravdu to jde až tak daleko, že někteří si říkají, tyjo, tak já opravdu
Já jako už nechci pracovat v tom, co dělám teď, protože mě to nedává smysl. Já nechci celý život zasvětit něčemu, co mě nedává smysl, co mě nenaplňuje a co mě třeba ještě vyčerpává. A to neznamená, že hnedka jdu a dám výpověď, ale že se třeba začnu dívat po alternativách. A nebo, a to je druhá možnost a je to reálný příběh, jeden z absolventů právě se dostal do bodu, kdy si říkal, tyjo, ta práce, kterou dělám, dávám tomu moc, mám málo času na svůj život, mám málo času na to, co mě baví a prostě nechci svůj život zasvětit práci. A tak první, co ho napadlo, dám výpověď. A pak si řekl, tak nedám výpověď, ale zvolním. A on říkal, já jsem začal pracovat míň a prostě jsem si řekl, že to budu dělat tak, aby to mě odpovídalo, abych nešel za svoji hranici, abych to nedělal až moc. Budu to dělat tak, jak je to pro mě OK. No a v jeho podání on říká, já jsem prostě ubral, já jsem to dělal víc na pohodu, věnoval jsem tomu méně času. A pozor, on říkal, že mu přidali. Takže on dostal větší plat a přitom zredukoval ten počet hodin, který věnoval svoji práci a svoje úsilí, který do toho vkládal. A tak si vlastně říkal, tak to je dobrý, tak já tady zůstanu, protože tak, jak to dělám teď, to je pro mě OK. Ta finanční odměna se navýšila, no to je taky super. A vlastně zůstal v tom, kde byl, jenom změnil svůj přístup. A tuhle cestu chci taky ukázat. Někdy jo, někdy potřebujeme opravdu změnit obsah toho, co děláme, nebo prostředí, kde to děláme. Jo? Je to několik úrovní. Jednak je oblast, kde máme přirozený talent. Pro někoho je to komunikace, být v kontaktu s lidma, bavit se s lidma, prostě ať už slovně, nebo písemně, nebo jakkoliv, ale komunikovat, komunikovat, komunikovat. Pro jiného člověka jeho element je být někde zalezlej, sám, potichu si tam něco kutit, hlavně, aby tam nebyla žádná interakce a to je super, jo. Pro další lidi to může být přesnost, tabulky, čísla, to je můj svět, jo. Takže my máme svůj přirozený talent, je to něco, v čem nám je dobře a tam jsme vlastně ve flow, tam nám neutíká energie, protože my jsme napojení na naše dary a jde nám to dobře. Takže to je ta aktivita jako taková. Další oblast je pole, kde působím. A to může být třeba charakter toho průmyslu, kde jsem. Jo? Tady v dotazu to byl obchod s módou. A vlastně ty stejné dovednosti bych mohla uplatnit třeba i, já nevím, že jo, v zelinářství nebo v nějakém úplně jiném odvětví. A ideální je, když svoje talenty zapojíte v oblasti, kde vám to navíc dává smysl. Jo? Takže pokud je vaším darem komunikace, tak můžete komunikovat třeba tím, že pracujete pro automobilku, a nebo můžete komunikovat pro nějaký odvětví, kde vás to jako baví, kde cítíte, že děláte něco důležitého, že vás to naplňuje, že se podílíte na něčem, co vám fakt dává smysl. A to vám dodává víc energie. Tam už pak není to vyčerpání. Jo? Ideálně máte obě věci spojené a minimálně byste měli mít naplněnou aspoň jednu z nich. Pokud nemáte naplněný nic, to znamená, že děláte něco, co není váš element, třeba jste komunikativní typ a máte v tichu sedět za počítačem a dělat tabulky, a navíc jste v odvětví, kde vám to nedává smysl, no tak jste předurčený k syndromu vyhoření, únavovému syndromu a tak dále, jo? Protože jste totálně mimo svoje flow. Takže ten klíč je najít si, co je můj talent, co je můj dar, kde mě přirozeně plyne energie. Ideálně si navíc najít odvětví, kde mi to dává smysl. Jakože jo, tenhle biznis já chci podporovat, na tomhle mi záleží, tady budu ráda zapojena. A pak samozřejmě se můžeme potýkat opět s perfekcionismem a tak dále, ale najednou to má úplně, úplně jiný kontext. Jo? Takže tohle doporučuji na to se podívat taky. A pak ta další část, o které jsem mluvila, je naladění na sebe sama, naladění na svoje tělo, co mě signalizuje, co mě říká. To znamená naladění i na hodnoty v mém životě, na čem mi záleží, co mě osobně dává smysl a
opravdu mnoho lidí zjistí, že to, co mě osobně dává smysl, vůbec není v souladu s tím, co si pro mě přáli mý rodiče, to, co po mně chtěla moje společnost, to, k čemu mě vychovali. Někteří zjistí, že celý život studovali obor, který ve výsledku nechtějí dělat, protože si říkali, že to je dobrá volba, že to je perspektivní, rodiče to chtěli, společnost to vyžadovala, bylo to prestižní, jo. A vy pak zjistíte, tyjo, já tu právničinu ale vůbec nechci dělat, třeba. A to pak pustit, samozřejmě to bolí, říkáte, tyjo, tolik let jsem tomu věnoval nebo věnovala, a co s tím teďka mám dělat? Ale pokud jste dost upřímný sami k sobě, tak i najdete tu odvahu a pustíte to. A pak třeba zjistíte, že to, co jste se naučili v průběhu té cesty, že vám to je užitečný, ale v úplně jiném kontextu. A k tomu někdy patří to, že pustím, na co jsem se fixovala, a pak zjistím, hele, ono to vlastně nebylo tak špatný, já to můžu využívat v oblasti, která mi dává smysl a způsobem, který je v souladu se mnou. Samozřejmě to vyžaduje určitou odvahu. A zatímco pro někoho je cesta spálím mosty a jdu vstříc nový perspektivě a prostě jsou lidi, kterým to přesně takhle funguje a potřebují udělat tenhle razantní krok, tak pak je zase spousta lidí, kteří potřebují jít pomalými kručky. Jo? Nedáváte výpověď, ale díváte se po nových možnostech a kruček za kručkem si budujete ten svět, který je s váma v souladu a který vám dává smysl. Tak tuším, že jsem odpověděla nad rámec té otázky, ale byly to propojené témata, které s tím taky souvisí. A doufám, že tohle bylo užitečné nejenom tazatelce, ale i mnoha dalším z vás. Když se ještě vrátím k té původní otázce, tak skutečně jsou profese, které od vás vyžadují víc maskulinity, víc tahu na bránku a tak dále. Což ale neznamená, že i vy v rámci těch profesí si můžete najít svoji ženskou podobu, jak se to dělá. Jo? A já vám ještě odpovím i na tohle příběhem. Před mnoha lety na našich kurzech jezdila jedna žena, policistka. Jo? A ona začala projíždět semináře vědomí práce s tělem, jezdila na ty masáže, na ženské skupiny, začala více rozkvétat, uvolňovala se a tak dále. A teď začala prožívat konflikt s tou svojí prací. Policie, jo, maskulinní pevná struktura. A ona najednou rozkvítala do té ženskosti a předtím ona se naučila být jako chlap mezi těma chlapama. Tvrdá, prostě strukturovaná. A jednou nám vyprávěla, už po té svojí nějaké době, kdy s náma jezdila na ty kurzy, tak nám vyprávěla, že oni tam mají vždycky takové jako cvičení, kdy musí běhat a skákat přes překážky a přelejzat nějaký zítky. A to byla taková menší paní, malinko při těle a rozhodně neměla super fyzičku. Jo? Takže pro ní tyhle dny toho braného závodění, nebo co to bylo, byly čistým utrpením. A vždycky vzpomínala na to, jak ona to tam jako nemohla přelíst. Ještě jak byla malinká, tak jí to nešlo prostě a teď tam snažila se a všechno. No ale poté, co ona prošla tou svojí transformací a tím rozkvětem, tak nám vyprávěla, že se úplně změnila i tahle situace. Jednak se k ní začali jinak chovat její mužští kolegové. Oni ji začali uctívat jako ženu. Zatímco předtím ji brali jako parťáka, takovýho jako chlapa prostě, v uniformě, že jo, kterou měla, tak najednou si ji začali ctít jako takovou královnu mezi sebou. A když měli tady ten závod šílený, tak to vypadalo tak, že když doběhla k té zítce, která pro ní byla tím kamenem úrazu, tak část mužů kolegů si stoupla na jednu stranu, část na druhou a oni ji jako nadzvedli a na druhé straně ji zase chytali a tímhle způsobem ona překonala ty překážky. Takže se skutečně stala královnou toho pracovního pole. A zase to říkám jako příklad, že to, že se trápíte v práci, nemusí vždycky znamenat, že máte změnit to pole působnosti, ale že možná stačí změnit váš vlastní přístup a úplně se transformují vaše pracovní podmínky, váš kolektiv. Někdy stačí zkrátka říct, jako hele, tohle je na mě moc, já potřebuju upravit pracovní dobu, chci začínat v 9 a ne v 8, jako mi to vyprávěla jedna moje kamarádka, která řídila velkou firmu, prostě říká, potřebuju začínat o něco později. A byla překvapená, když její nadřízená řekla, jo,
Mně je to jedno, kdy začneš, hlavně, aby to bylo hotový. A ona je, protože měla zafixovaný, že vždycky musí začít v 8 ráno a že to jinak nejde. A pak zjistila, že začne o hodinu později, ta svět se nezbořil a všichni byli v pohodě. Jo? Takže ano, vy si můžete dělat i takovýhle kroky v rámci té svojí profese a zkrátka to vyladit na sebe, tak aby vy jste podávali ten optimální výkon. Protože když jsme mimo svoje flow, tak stejně i naše práce dřív nebo později začne pokulhávat. Tak, doufám, že vás to inspirovalo. Určitě sdílejte, budu ráda, když se to dotkne ještě dalších lidí a další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz, na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková a já se budu těšit zase na viděnou.